Je další aplikace pro rozšířenou realitu, jmenuje se AR Solar System. Tak, tady jsme si vytiskli sluneční soustavu. Už tady vidíme, už se nám tady pohybuje hezky. A v podstatě aplikace je poměrně jednoduchá. Můžeme si oddalovat a přibližovat sluneční soustavu. Vidíme jednotlivé planety, jak se pohybují. A můžeme si například zastavit. Můžeme si prohlídnout, že tady třeba vidíme Zemi s obíhajícím měsícem. Zase spustíme. Tak, tady krásně vidět pás asteroidů a větší planety, například Jupiter a Saturn z jeho prstenci. Tak, vlevo vlastně jsou základní informace o planetách, takže třeba Země, Saturn, krátký popisek a snímky a třeba tady je měsíc, kde máme fotky z povrchu měsíce. Takže poměrně jednoduchá aplikace, kterou můžeme představit sluneční soustavu a pohyb planet v sluneční soustavě. Takže Solar System.